Ahoj, moc krát děkuji svý úžasný komunitě na Patreonu, bez vás by to nešlo. A také by to nešlo bez Voltu, který nás dlouhodobě podporuje a zásobuje skvělým jídlem. Užijte si tuhle epizodu. Tak vítám tady Zdeníka Kubíka, filmovou předlohu Checkmate Mena, spekulanta s doménami a producenta. Ahoj. Ahoj, ahoj. Cože se rozhodl přijít na rozhovor? Pozval se mě. <laughs> no mě to těší, protože když jsem se připravoval, což je výjimečný pro mě, že jsem si mohl pustit film, o někom, s kým budu dělat rozhovor. A úplně první otázka, která mě napadá, je, je to pravdivý film, je to fakt podle tvýho života, z velké části? A z 50, 70 jo, ale jsou, jsou tam zbytečně nějaký věci, které nejsou pravda. Navíc jsou úplně absurdní nesmysly tam, jo, který každý stejně odhalí, kterým nikdo nevěří, jako třeba Útěk z Číny v kontejneru, prostě je nesmysl. Nevím, proč tam dávali. Ne, nevím, proč tam takhle dávali to je pravda, že to je asi jedna ze dvou scén, který jsem se zaseknul a říkal jsem si, tyjo, proč to takhle? Že to, to, přeci není možné, aby se z Číny dostal v kontejneru. ale já se to vlastně postupně, jak se ten film dělal, tak jsem byl čím dál tím víc rozčarovaný, když tam dávali nesmysly, měnili fakta. Jo, to mě vlastně, a takže jsem z toho filmu byl rozčarovaný až zpětně, když jsem viděl, jak těm lidem se ten film vlastně líbil a potkávali mě třeba a říkali, jo, ten film, to je jeden, ten mě strašně ovlivnil, říkám, a v čem tě ovlivnil, jo. Jo, tak, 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 jsem se ho naučil jako mít trochu rád ten film. Ale popravdě mě taky hodně ovlivnil a nejsou to keci, protože když se podíváš za sebe, tak tam mám knížku Checkmate Man, kterou jsem jo, dostal tenkrát a... narození nám od jednými dobrý kamarádky. A vlastně, když vyšel, tak já jsem si díky němu uvědomil spoustu věcí. I ohledně peněz a ohledně podnikání. A moc si vážím té možnosti, jestli spolu vlastně můžeme pokecat a uvíct třeba některé ty věci, které jsou v tom filmu na pravou míru, aby jsi řekl, jak to, to opravdu bylo. Ale hele, mě, mě, se na tom líbí, jak si každý z toho vezme něco, Aha. co třeba neříkám, že to tam nebylo, ale bylo to tam pro tebe. A pro někoho tam bylo zase něco jiného. A každý se vlastně z toho filmu, takže to není ten film byla jenom pomůcka, ale pro tebe. Hlavní seš tam ty, který si tohle uvědomil. Jestli rozumíš. Čili, že to tam a priori nebylo v tom filmu, co jsi vzal ty. To tam vůbec nebylo třeba. To je pravda, no? že, že když jsem se bavil s kamarádama, tak oni měli trošku jiný pohled na věc, co je vlastně na tom zaujalo, nebo co si díky tomu uvědomili. Každopádně na tom filmu je super, že je na YouTube, že, může, že ho můžeme vlastně nalinkovat a nevím, jestli se chystá třeba na Netflix nebo... Na Netflixu byl byl na Netflixu. A, a je tam ještě? A možná tam ještě nevím. Byl tam strašně dlouho. Okay. Já jsem měl svoji kopii tam i s anglickýma titulkama. Tu mě nechal domnělej držitel práv u AQ, AQS, AQS, myslím, který získal všechny filmy nějakým způsobem z nougapů, ale checkmate mana, na toho mám práva já, já mám i na to smlouvu. jo. Ale já jsem, na mě, mě to je jedno, já jsem to neřešil, a měl to tam ten Igor Chaun, to tam má na tom kanálu, což je zajímavý, to je Ezo jinak člověk. Mm. Ale prostě jsme se zkamarádili, když jsem dělal Ezo a tak, tak to tam má. A on na mě jednou přišel a říkal, hele, mě to smazali, že jsem porušil práva a ty jsi říkal, že na to máš práva. Tak jsem jako mu napsal odpověď pro YouTube a řekl jsem AQS, že když tam nechají, tak mi je to jedno, ale když tam nenechají, tak se s nima budu soudit o ten film. Mm protože já mám na to smlouvu. Že jo? A jinak to neřeším, je mi jedno, že to prodali Netflixu, to mi je jedno, jsou stejně drobný. Jakoby. Takže Checkmate Man je prostě Checkmate Man. No, <laughs> tak, jo. Kdybych se měl dostat nějak tvým podnikatelským začátkům, tak ty si v 90. letech podle filmu prodával knížky. To je pravda. To je pravda. E, takže tím si začínal, nebo čím si začínal? Za, začínal jsem první, v Německu jsem prodával sebe, <laughs> což je taky pravda, ale jako ne nějak Spíš na chytrou, jako vždycky se tam do mě někdo zamiloval a s tím jsem chvíli žil. Takže si dělal profesionálního společníka, nebo? Jo, jo. A, a to bylo z důvodu, že ti třeba předtím nevyšly ty podnikatelský... Uh, ne, já jsem neměl, mě, že, hele, já jsem vlastně, mám živnost jak od roku, hned jak to šlo, 91, myslím, a prodával jsem nejdřív noviny, šel jsem každý ráno do tiskárny, koupil jsem Laru frontů, jel jsem na Želevskýho a třeba za, za dvě, za tři hodiny jsem měl vyděláno, na co jiný dělají dva dny. No. Pak k tomu vlastně přišli ta firma, co, prodá, co zajišťovala ty noviny, tak skupovala v Německu remitendy západu německých časopisů za, za hubičku, za, za cenu starého papíru a tady to prodávala za plnou cenu. A mě třeba dávali z toho 10%, na mě to přišlo strašně moc, protože jsem třeba na tom hlaváku prodal za 10 tisíc časáky a měl jsem 100 toho což je ekvivalent dnešních třeba 5-7 tisíc, což jsem měl za, za den. No. Takže jsem byl jako strašně vyvatě. No a za, vlastně zakouření na tom hlaváku mi normálně sebrali flek, takže jsem se ocit bez práce a přišel tam ještě, já nevím, třeba dva měsíce předtím tam přišel frajer, takový vysmátej, no já jsem přijel z Michova, já tam, normálně, já tam šlapu, to je super, no. takový fakt vysmátej. Říkal, tak přijeď, přijeď. No, zavolej, a jak přijedeš, tak mi zavolej. Tak jsem se, když jsem ztratil ten flek na tom hlaváku, tak jsem mu zavolal. Tak jsem přijel a zavolal jsem mu. A, a, vodil si teda do toho Mnichova a tam... Vodil jsem do Mnichova a vůbec neměl jsem peníze, neuměl jsem, německy jsem uměl jenom tak trochu a vlastně jsem, ne... třeba s dnešním rozumem bych v životě si nic takového nelajistnul. Takže první dny jsem chrápal na tom, na, naštěstí na jsem měl, já jsem měl tady koupenou špáteční zpáte, zenku, kde není ještě přesně daný čas, takže jsem spal normálně v čekárně. A když tam přišli policajti, já jsem prostě v tom spánku jsem se naučil je slyšet, tak jsem slyšel jenom zaslech dveře, sednul jsem se na lavičku, kontrola jízdenek, vytáhl jsem tu jízdenku, kde nebylo to datum. Takže jsem tam takhle přespával nějaký, nějaký noci, no. A pak si tam našel nějaký lidi, s kterým zdělal společníka. Tak. A ono v tom filmu to je nějaký že jo, Němec, a... Ano, Němec je, ale bylo to trošku jinak, ale není to úplně daleko od pravdy, no. Pak mhm. jsem byl s Čechem třeba, ty mě strašně pomohli Češi, u něj jsem bydlel, nikdy jsem s nimi nic neměl a vlastně oni házeli do kaslíků reklamu, ne? takže jsem jezdil s nimi a házel jsem do kaslíků reklamu, různě po venkově i v měchově. docela dobrá zkušenost. A ten, třeba jsem viděl 100 marek, 100 marek eh, za den a tenkrát to byla třeba půlměsíční vejplata pořád jo. Mhm. Takže tam jako čistě, ta, čistě ta motivace byla, protože jsi neměl peníze a chtěl se si nějak uživit? Ne, já bych se uživil, ale chtěl jsem mít víc peněz. Aha, takže tě hnalo to, že chceš prostě mít Chci víc výc, peněz. Ne, nechci tady dělat za výplatu, že jo. Aha. A já nejsem, nejsem jako, ne, nemám k tomu nějaký negativní vztahy vůbec, já jsem třeba jako teenager strašně chtěl být homosexuál. Já jsem chtěl být homosexuál, ale nešlo to, že jo, nejsem homosexuál. Ale chodil jsem mezi homosexuály a tam byli i umělci a tohle. A to byla pro mě ještě, ještě, za bolševika. A strašně jsem chtěl být homosexuál. Hmm. to, Te, to byla jako lepší společnost v té době, aspoň pro mě. Ono to možná vyzařuje trošku ten film, to tam ten, herec říká, že, víte jako v té vybrané společnosti, který tě, jako uvozovka... Já to nemám asi tak nakoukaný, jako ty. <zuttup> <laughs> <za školu, je? laughs> No, a potom třeba, co jsi vrátil z toho Německa, kdy si dělal společníka, řekněme, pro tebe to bylo v pohodě, nepodepsalo se to na tobě, že bys to měl, že, že ne. měl, nejaký... měl jsem třeba někoho z brazilské ambasády, uh -huh. ten vlastně mě tenkrát dával peníze, uh -huh. ať tam nejsem. A jenom jsem jezdil na víkend k němu. Dal mě na vlák, dal mě třeba 400 marek, 300, 400 marek, to bylo ohromné peníze v té době. A jenom jsem přijel k němu v pátek a v neděli večer jsem odjel vlakem. To si musel mít nějaký osobní kouzlo, ne? Nevím, nevím, <laughs> nevím, protože jako... Ne, tak, sam to nechápu, třeba holky jsem nikdy neměl, jako... Hmm. Nikdy po mně holky nešílely, nevím, spíš náhoda, náhoda, no. V tom filmu je teda každopádně zaznamenání i to, že se pak dostal do bohnic, protože přišlo na to, že se chtěl zabít a chtěli to nějak zavřít. tak tohle to probíhalo? Byl, byl, byl jsem v Blázence, byl jsem ke Karlovu. Naproti byla restaurace, takže tam jsem šel s výplatou, tam jsem se vožral a dřív, možná to dělám i teďka, už nepiju, ale prostě jsem strašně provokoval. Takže číšník mě přerazil nos hlavičkou a protože to bylo v nemocnici, tak řekli, no pošleme vás na rentgen, tak mě poslali na rentgen a já nevím, jak jsem se vocit u někoho a on, co to máte tady, tak mě poslali rovnou na psychiatrii a řekli, tak se nechte tady, na pozorování zůstaňte, jenom ať víme, že tady můžete dělat zpátky, což byl taky tady v životě, mě už tam nemohli vzít zpátky, že jo, do nemocnice jako, jako, pomocnou sílu. Takže jsem se ocit asi na měsíc na psychiatrii ke Karlovu. A pak tě normálně pustili, už tam nemusel No chodit. jasně, no. ale už, už mě nikdy nevzali do nemocnice, že jo. Potkal si tam toho bajního nohu? Ne, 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 noha, nohu jsem potkal až později. Já bych tady rád měl o tu klempíře třeba, který psal, psal vlastně hlavně ty naše scénáře, proč to tam dávali. Jo, tyhle ty nesmysly, ale zbytečný, zbytečný. To nikam ten děj neposouvalo nic, bylo to k něčemu úplně. Um, taky tam je celkem zásadní moment, kdy sázíš na dostihy s žokejem a ne, vyhráváš nebo manipuluješ nějaký ne, sázky. Ne, ne, ne. ne. Žokej jsem znal, žokej jsem zabil při nahodě, To byl ten smolík a ten strašně kalil v hospodách, že na Vinohradech já taky. Tak jsme se znali, nechci říkat kamarádi, občas jsme chlastali spolu. <kly> no a on jednoho dne řekl, to bylo přesně ten Cyril a svátky. On řekl, hele, hodně do Vršovic, já tam něco to. Tak jo, no a jel jsem a, a najednou jsem se probudil v nemocnici. Pak přišla moje tehdejší přítelkyně a řekla, hm, smolík je Takže jako to bylo dost těžké období. Vůbec já jsem byl po opici ten druhý den. Za B jsem nevěděl, co se mnou bude. A za C jsem měl strach, že po mně půjde sáskařská mafie. A všichni, ty vole, ty tě teďka zabijou, ty vole. On pro ně jezdil. A tenkrát mě jeden člověk strašně pomohl, který se tam v tom pohyboval a on říkal, ty jsi blázen, ty byti ti nejradši ještě přišli poděkovat. Takže on... Ten... <coughs> že byl nespolehlivý pro ně už, jakoby. On teda tenkrát ten žokej jel teda v nějakém sázení, že manipulovali sázení na koně. Ne, nechci tady, nechci tady někoho uhum. pomlouvat, uh, ale v té době asi, asi jo. Lukáš skočil do archivu, a našli jsme blesk z té doby, našli jste? který je ta z roku 94, já ti já ho, ho pak pošlu ty a máme tady dokonce i teda uh, tu fotku té nehody, jo, jo, ty jo, ne, jo. nevím co je teda tvoje auto, jestli to je... To tam uh, není, byl to zelený Žigulík. Tak to tam není, to tam není. A pošlu ti pak teda ten článek a ukážeme to i čtenářům, takže... Uh, a hlavně to je špatná fotka, tam ta lampa spadla po tom nárazu. Aha, aha, ok. A pak jsme tam našli ještě jednu zmínku, že tam bylo, že jo, smolíky po smrti. Tady. A pak byla hmm. dvakrát titulní strana. Aha, takže to ještě není ono, jo? Protože tohle to bylo na titulce ve sportovní rubrice. V ne, byla titulka, byla minimálně jedna titulka v blesku. Aha, ok. Já jsem to nevěděl, já jsem to nekupoval, ale můj táta to prostě sbíral, by někdo si třeba sbírá když jejich sen vyhraje olympiádu, tak můj táta si vystřihoval moji titulku z blesku, jak jsem měl nehodu. Že? Už jenom podle těch novin, to, co mi Lukáš posílal, tak tam byly třeba inzeráty že, na, jak to říká, bordel, no, prostě na bordely a, na různé jaký podvodný investiční schémata a tak byla to úplně jiná doba. Že? To byly vlastně devadesátky. A to, co jsi mě vyprávěl ještě, že se vyhybal výkonu trestu. No já jsem měl vlastně ty stánky s knihama, Aha. tak jsem potřeboval je dojet aspoň, co nejdýl to šlo, ne, protože to jakoby na tu dobu slušně vydělávalo. Já nevím, třeba tak slušně třeba 100, 100 litrů měsíčně, což bylo v tu dobu jako pro mě hodně pro někoho, kdo ještě pár let předtím dělal za 1386. No, a ty peníze, už trošku byla inflace, ale furt to byly jako slušný peníze. No a tak jsem se furt vyhejbal, vyhejbal a, a bydlel jsem někde úplně jinde. No a pak jsme jeli na fotbal jednou do Itálie, na Spartu. A já jsem potřeboval, zrovna si mě kvůli něčemu volal Berňák, a já jsem potřeboval pro Berňák potvrzení, že jsem byl mimo republiku, tak jsem jim dal pas, přijel autobus, já jsem prosím vás, já bych potřeboval jenom potvrzení, že jsem vyjel mimo hranice, OK. A za chvíli se vrátili asi čtyři, tak pojďte s náma. A už jsem měl Budějovice nástup, a pak pankrác. No. Tebe v tom filmu doprovází velký štěstí, vlastně vždycky se ti stane něco dobrýho, je tam ten pan poručík nějak čáp. No ale vlastně ne, není někdo takový neexistoval. Ale možná reprezentuje tvoje jako štěstinu, no, ne životní? No třižky. asi to, nedávno známe, vám, vám pane Kubík v krvi koluje štěstí. Hmm. To se stalo i s tím vězením, ne? Nějak, že jsi měl štěstí? Ne, no, ale no, no, štěstí, noha mu šel naproti, že jo. Noha scháněl a nakonec sehnal někoho, protože už jsem měl jít do, do, já teďka to zapomenu, minule jsem ti to říkal, do... u Prahy. Valdice? Říčany, Říčany. ne, ne fakt Valdice. Já, ne. já, já nevím, já neznám vězení, se v tom Říčany, <laughs> teďka už to vězení neexistuje a tam byly vlastně Cikáni a Feťáci. No, protože já jsem tam měl záznamy, že ho? různý, psychiatrická karta, takže automaticky říčany. A to je špatný vězení, nebo? Hele, pak jsem se tam dostal nakonec, protože jsem samozřejmě na pangráci jsem měl peníze, šel tam koupit chlást v té době, harmoniku jsem tam měl, takže, a, což oni by mě nechali, ale já jsem prostě už moc provokoval, tak mě pak poslali na poslední dva měsíce do těch říčan za trest. Ale nebylo tam tak strašný, nebylo tam tak strašný. Ale byly tam samý fetky jako perníc, perníkáři a tohle. Takže to první vězení bylo teda... Uh, pan Na, pan, na a pak si byl v Říčanech. Uh, popravdě neznám moc lidí, kteří byli ve vězení a vůbec si nevím představit, jak to tam vlastně funguje. Hele, já jsem byl v celku dobrých vězeních, dá se říct, nebyly tam žádná šikana, Navíc už bylo po revoluci takový to, takový to co se o vězení říkalo v té době, když už jsem tam byl, já se každý bál, jo, protože dřív, třeba za bolševika, si mohl někoho napráskat, jak si chtěl a jak maximálně ti rozbili za to hubu. Ale když jsem tam byl já, tak se každý bál, že někdo někoho napráská a, a prodlouží jim trest, nepůjdou na půlku a tak dále. Tak tam jako žádná šikana tam, co jsem byl já, nebyla. Nic. V pohodě. Nejhorší na vězení pro mě bylo to, že tam seš fakt s dementama s kterými by si říct normálně na ulici ani dobrý den. To je jako na to, takže, takže ty de, pro ty dementy je vlastně vězení úplně v pohodě, protože oni tam jsou se samýma chytrýma lidma, že <laughs> <laughs> jo? Ale když jsi, dejme tomu, jako nadprůměrně chytrý člověk, že to jsem si o tebe dočetl, že máš IQ 100, okolo 150, myslím, že jsi zaměřil nějak. Nebo... Hele, takhle, ono je to, já jsem do menzy, jsem si naměřil 148, Aha. ale jinak ono je to IQ, i to IQ samo o sobě je strašně komplexní, jo, takže třeba se, takže třeba ty menzovní testy dám skoro všechny docela rychle, ale to IQ se skládá i z dalších testů, ale ty už tě do té menze netestujou. Jo? Hmm. A, a navíc reálný maximální IQ je přes těch 130, takový to 160 a 200. To už jsou vyloženě kraviny. Já jsem byl u nějaký ženský, protože jsem měl strach, že mi začíná blbnout hlava, protože jsem si nedokázal vzpomenout na slova a tak dál. Tak mě dělala velmi komplexní testy osobnosti a tam mě právě vyšlo v jedné oblasti IQ 132 jako maximum prostě možný. Jo, i mě to říkala. Jo, a v nějakých oblastech třeba 107 já říkám, co, to jsem tak blbý? Ale ne, ne, je to strašně komplexní věc, jo. Takže na spoustu věcí jsem úplně blbej, třeba moje manželka ti to může potvrdit. Že ty, ty jsi debil, ty jo, jak to, že to nechápeš? Prostě hmm. tak to je. Tak ono se to tak říká, že někde ti ho přidá a pak zase někde máš ubráno. to je, vcelkou... to, je právě takový jako uh, urban legend. Hmm. Podle mě jsou lidi, kteří když mají, tak mají hodně všeho. jako by to bylo nějaký stejný centrum v mozku a když seš chytrej, tak i seš trošku šikovnej, nebo jo, že máš těch věcí víc. A když seš debil, tak většinou ti spousta věcí nejde. Není to jako, že seš debil a třeba, já nevím, dobře sportuješ. Jo? Není to pravidlo. Jakoby, jo? Většinou třeba, když seš, něco, když seš dobrý umělec, tak umíš kreslit, zpívat a všechno. Jakoby to byly podobné centra v tom mozku. Ale abych se ještě rád vrátil k tomu tvýmu životu, protože ty potom, co si teda opustil vězení, tak ve filmu jedeš do Číny dělat bílého koně. To, to se to opravdu stalo? Ne, nestalo se to, hele, počkej, uh, počkej, 90. Prodával jsem, hlavně když jsem z vězení jsem šel prodávat teprve knihy, že jo? Jo, takhle, takže tohle se stalo před těma knihama. Takže vě, a hlavně po vězení teda jsem šel prodávat nastánek, časáky, cigára a tohle. A tam zase prostě v té době seděl, jízdenka stála 4 koruny. Mhm a šli úplně jednoduše sfalšovat. Takže frajer mi přivez třeba 10 tisíc jízdenek tyvo, za půlku. A abych je prodal, protože nejvíce prodávalo v centru, tak jsem dělal pondělí, pátek Českomoravská a sobota, neděle jsem chodil ještě na, na, Václav, na Václavách, na Dulu, tyvo, tam se prodalo třeba 4 tisíce jízdenek za víkend. Falešných, jízdenek. Mhm. Pravý je vůbec ty kluky, co jsem bral, neříkali, ty, protože z jízdenky byly třeba dva halíře. O mhm. oni je prodávali jenom protože jako aby metru vyšli vstříc. Takže já jsem metru vyšel vstříc a fakt jsem se snažil ty falešné jízdenky prodávat. Takže jsem měl třeba osmičku za víkend jenom na falešných jízdenkách. To. Což je dneska ekvivalent třeba 30-40 tisíc. Mhm. Nebo 25, nevím. Musel bych to nějak přepočítat. Ale, ale, furt je to takový, že jsi jako hodně protloukal životem, protože ty jsi někdy dokonce řekl, že je velice tenká hranice mezi tím, aby si skončil ano. jako bezdomovec někde na hlaváku, anebo tak, jak žiješ teďka. No, mohlo se stát strašně moc věcí, kdybych skončil úplně na, to, na, na, na té druhé straně, ano. Uh -huh. jak to tady bylo s tou Čínou? Hele, tak počkej, pak jsem prodával knihy, jo. A prodával jsem knihy vlastně s jedním klukem, který, já jsem to celý zorganizoval a sehnal místa na metru, ne? A chtěl jsem si tenkrát dělat makléřské zkoušky, a on říkal: Já někoho znám, on tě na ně naučí, a to mě přijet nohu. Mm -hmm. Stehna se jmenuje jinak, Denek stehno. A takže jsme se učili a strašně jsme si rozuměli, strašně jsme se nasmáli. A <těk> za a jsem měl v té době třeba 700 tisíc našetřenost z knih, což je vlastně neuvěřitelné, protože jsem utrácel a dělal kraviny, ale 700 tisíc mi zbylo. Plus jsem v té době, to už je dávno pronočený, zjistil, že když třeba v té době tak nějak začalo čerstvě DPH, mm -hmm. tak jsem zjistil, že když tam napíšeš, měl jsem 300 tisíc přeplatek DPH, tak ti je prostě poslali. A další, já jsem byl kvartální, další kvartál jsem napsal 200 tisíc, zase mě poslali. Ale byl jsem čučkař teda, no. Protože jiní frajeři tenkrát třeba psali 10 milionů nebo 20 milionů, což bych si netrouf, Já, já jsem měl i tak nervy. Jo, a měl jsem připravený, když tak nějaký uh, materiál, abych to když tak zamaskoval jo, nějak. A, a pak jsme, my jsme vymýšleli třeba, ty vole, na čem jo, na stavebních pracech, tak jsme uděláme si falešnou stavební firmu. Protože stavební firmy měly vždycky přeplatky v desítkách milionů. A já jsem už ty v hlavě měl projekt, udělám falešnou stavební firmu, jo, uděláme falešný dvůr, kde budou falešní stroje a budem třeba z toho Berňáku dojít 10 milionů měsíčně, ale k tomu nikdy našlo, ty vole. Ale takový takový plán byl no a pak pak jsem vlastně pak skončily knihy. Jo a pak jsem šel a všechno jsem to jako platil já a s tím Zdenkem jsme takhle fantazírovali. Pak mě teda, pak jsem šel sedět. No a pak mě pustili a já jsem se vrátil a on byl velký boháč najednou. Tylo. Za rok. A to bylo z toho DPH? Ne, nebo... ne, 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 ne. On byl. Pak někdo mi řekl, nevím, co to je, že já nevím, prodával do Jugošky zbraně nebo něco takového. Prostě se. On byl takový člověk, který se s každým kask hned kamarádil a každý ho měl rád a to, takže nějak dokázal v té době využít uh, tohodle svého daru a na něčem udělal peníze. Mm -hmm. No a takže co budeme dělat? A my jsme nevěděli vlastně co, jo, takže Stehno tenkrát to vlastně všechno cálovalo ze svého. <coughs> takže byla kancelář, tam to všechno stálo strašný peníze vlastně v té době, kancelář, na ty čínský poměry jo. Ale vlastně začal jsem v něčem, co stálo 3000 dolarů měsíčně. Tam jsem bydlel a měl kancelář. A jak postupně docházeli, tak jsem jako downgradeoval. Pak uh -huh. jsem zjistil, že tam jde vlastně velmi levně fungovat. Že jsme přepláceli celou dobu, ne? Uh -huh. No a pak jsme furt jsme nic, nevím, udělali jsme park tu Tam právě přišel ten pan Wang. Jakoby svým způsobem jsem udělal Bílýho koně, kdy vlastně on potřeboval skupovat pozemky v tenkrát začínajícím Pudungu, což je dneska nejvíce rozvinutá část v Šanghaje. A v té době tam byly pole všude. Takže on si udělal se mnou joint venture, protože bílá huba vypadá, takže mě tahal třeba na nějaký, tam byl nějaký komouš a lidi a tohle. Já jsem tam přednášel něco v že podle mě, mě nikdo nemohl nic rozumět, aby viděli, že jako jsem ten bílý společník jeho. Naučil se se na čínsky trošku, jo? To, trošku, ale špatně, ne, ne, neměl jsem na to talent, jako domů. Aha. s taxikářem se domluvím, s holkama se domluvím, ale jako by tím to hasne. A a vlastně takhle mě tahal až vždycky někde třeba udělal nějakou akci a pak mě, pak mě, vzal do KTV a tam jsme se vožrali holky a tak dál prostě. Takže jako svým způsobem jsem udělal bílý koně a vlastně za málo. A, a, ten bílej kun spočíval v tom, že jsi jako dodával legitimitu tomu jo, jeho čínskému biznisu, že někdo z západu a že máš jo, nějaký know-how třeba nebo... Ne, ne, legitimitu, že to vypadalo na papíře líp, on to měl všechno, on měl všude známý. Mhm. Ale aby to na papíře vypadalo dobře, tak v té době prostě bílá huba znamenalo něco lepšího. Jo? To byly 90. léta v Číně. Mhm. I v Šanghaji, dneska už na tebe nikdo, i v Šanghaji lidi, hele, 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 si něco. A to jsem znám Němce, který tam byli s Volkswagenem od roku 85. To jsou i celebrity prostě. Jo, to být, prostě. O, úplně muselo být. Takže jako ta bílá huba, dneska naopak, pak se tam začaly srát hlavně z Ameriky, zkrachovalci různý, začali tam dělat učitele a nám bíle jim tam udělali špatný jméno. Takže ty si tedy v té Číně založil nějaký biznes? Založil, ale později, to znamená, tohle první, ta první část, mm -hmm. tam jsme se pokoušeli třeba nabízet. Jak, nebyl to, myslím, špatný nápad. Třeba jezdí, měli jsme tady holku v Čechách, která jezdila po velkých firmách a nabízeli jsme jim zastoupení v Číně, který bych vedl já. Oni by platili nějaký fíčko a mohli by lidem ukazovat, tady mám adresu v Číně, tady mi zvedají telefony, tady mi vyřizují e-maily a tak dál. Ale nesehnali jsme vůbec nikoho. Mm -hmm. Jo, ne, Přitom třeba, no tak tady máme náklady 5000 dolarů, tak když, když se ženem 10 firm po 1000 dolarech, což byly drobný, ale prostě nesehnali jsme nikoho. Jo. Každý, tak mě tam zastupujte a já vám dám procenta, ale prostě takhle, jako je, já přece nemůžu dělat něco, čemu nerozumím. No. To je strašně těžké. Naučil jsem se trošku sklo v té době, takže jsme tam měli kram se sklem. <těk> vlastně šatony jsem zkoušel prodávat, což jsou takový obroušený skla, používají se třeba v bižuterii a, a prodali jsme tam asi dva, dva lustry po 50 tisících dolarech panu Vangovi. <těk> <těk> hmm. A, a, jinak, no a pak, takže se tam každý měsíc jako díra, nic, nic to nevydělávalo, pak bar jsem tam odevřel třeba a taky špatný. Víš to, chodíš do těch úspěšných barů a říkáš, ty vole, to je business, počítáš, ty vole, tady vydělávají. Tak to si odevřu taky bar. Tak si ho odevřeš, ale nikdo ti tam nechodí. <laughs> Taková chyba, chyba v uvažování, no. To vím, že mi vyprávěla jedna kamarádka, že byli v Číně, ale v nějakém malém městě, jako provinčním, a že jim zaplatili za to, aby šli do baru, že byly atrakce. tam, jako bílé holky a že, to přiláká jako lidi, aby tam šli pít. No. Já jsem měl vlastně, já jsem měl přítelky, moc krásná holka. A ona byla, ne, vůbec nechápu, byla vdaná za Hongkongce, bylo jí 18, krásná holka, neuměla anglicky nic, pak teda tomu manželovi zajíbala se mnou, nechápu do dneška, jak je to možný, nikdo to nechápal. No a vzala mě k ním domů. Takže jsme dojeli do nějakého malinkého města, tam, když jsme šli, tak za námi šel hlouček lidí. Mm -hmm. Ale tamhle je Ty si pak z té Číny v, utíkáš v kontejneru, což jsi říkal, že je ve filmu Ne, ne, nic takového se nestalo, prostě jsem odletěl, že ho stehnul, řekl, no, hele, já už to nebudu platit. A jako by mě poslal, jak se to říká, ne, že se mě zbavil, prostě odmítnul už se mnou mít cokoliv společného. Jasně. A já jsem v té době chodil s Číňankou a řekl jsem, já se vrátím. No a hledal jsem tady českou firmu, která by potřebovala někoho v Číně a poslala by mě tam zpátky. Takže asi 9 měsíců jsem hledal, už jsem to málem vzdal. A udělal jsem si fotokopy spolužáka ze střední, který udělal výšku, půjčil mě vysvětšení, já jsem si tam dodělal svoje jméno, na, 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 nakopíroval, aby já jsem nevěděl, jak, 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 jakou kontrolu to bude, kde procházet. Myslel jsem, že je to easy. A pak jsem našel super job, nákupčího, nebudu říkat kde, ne, a měl bych na starosti nákup za roční objem asi 1,2 miliardy korun kancelářské potřeby. Jako, tam pokud neuděláš 10% do svojí kapsy, no, tak si prostě blbej. Ne? Takže job jak svině. Tak jsem šel na to osobní, byl, byla to jako firma, která má zahraniční majitele. Tak jsem šel na to osobní oddělení, no a tady máte vysvětšení, no a já mi potřebuju originál, nebo ověřený notářsky tak jsem šel za tím člověkem, který měl vlastně celý, celý, nákup a já jsem měl dělat nákup jenom kancelářský potřeby. Mm. Já říkám, no já, jsem, já, jsem já, se, já, se, jako omlouvám, ale já nemám, já jsem jako lhal, a nemám vysokoškolský vzdělání. Maturitu máte? Říkám, jo, mám, ale to jsem měl taky voxeroxovaný. Mm. Říkám, tak přece u maturity nebudu potřeba, tu má dneska každý. Tak jsem šel za na to osobní. No my potřebujeme taky originál nebo to, tak jsem šel za ním, ale mě je to fakt trapný. Ale já bohužel nemám ani tu maturitu už se neptal, teda základku máte, to jako nenapadlo, a on řekl, tak já se zkusím zeptat. Normálně, já nevím, někdo, kdo si mě z nějakého mě neznámého důvodu oblíbil tak, že mě tam chtěl, a, ale neprosadil už to, že tam nemůžu, že tam z základku prostě nemůžu mít na starosti nákup za 1,2 miliardy. Díky čemu už jsem později našel firmu, která mě poslala do Číny a vlastně jsem tam rozjel nejdřív první, že oni mě tam poslali dělat nákup čího, Elektronických součástek, bylo to GM Electronic firma, dneska tak furt ještě známá. A, a domluvil jsem si s nimi, že si tam můžu rozjet biznis po straně jako svůj. Mm. Takže je fakt, že jsem jim tím, že jsem tam přijel, tak jsem jim ušetřil desítky milionů na nákupních cenách, protože tam nakupali za strašné ceny. No a mezi tím jsem si rozjel svůj biznis s letkama, který prostě v, kdy, v tom píku jsem třeba prodával za 3 milionů dolarů ročně letky. Ale tam byla marže třeba 40%. Jo. A třeba bylo to, to, já jsem měl zase ohromný štěstí. Začal Google, to znamená, já jsem mohl inzerovat na Google jako jeden z prvních inzerentů a jeden lead mě stal 8 centů. Později mě ten lead stal třeba 8 až 12 dolarů, 100x více. Mhm. Pak jedna ta letka, která se prodávala za dolar, bílá letka, to znamená dva patenty, modrá letka a žlutý fosfor na tom, tak se prodávala za dolar. Já jsem jí koupal za 2 centy. Jo, takže když jsem jí prodával třeba za 20, za 30 centů, tak mi trhali ruce. Jo. Takže tam byly marže jako svině prostě. Jo. No a pak jsem, a, a zase, protože jsem si to dělal většinou sám, jako měl jsem v Číňany, ale to hlavní jsem musel dělat já sám. Jo. No a protože mě štvalo už, že po víkendu, už v pondělí bylo strašně moc objednávek, tak říkám, ne, dám tam reklamu, dám tam přes víkend reklamu, No a ta reklama prostě udělala třeba stovky dolarů za víkend. A to byl nějaký teda e-shop, nebo tam lidi dávali do formuláře objednávky? Dávali do formuláře objednávky, ještě to existuje, ledz.com, furt to jako funguje. Aha ale už to, dělá, už, už to dělá vlastně jedna čínská holka, už to jde všechno dolů, ale furt jí to nějakým způsobem živí. Ty jsi tam místo toho, aby se lidi mohli objednávat věci, tak jsi dal reklamu. Ne, já jsem tam dal reklamu, ale nechal jsem to samý, akorát jsem dal, tak. tam umístil reklamu. A já známý, že ta reklama, když máš reklamu na, na, stránkách, kde se mají objednávat zboží, tak ti to ubere strašně moc objednávek. A to mě nevadilo. Já hmm. jsem radši měl ty prachy z reklamy a méně objednávek, protože mě v pondělí to štvalo. Jako. Jasně, jasně. A pak, no a pak říkám, ty, když takováhle blbost mi vydělá třeba tisíc dolarů za měsíc, jo, tak proč si prostě takovýhle stránky neudělám? Třeba 10, 20 stránek. A takhle jsem se dostal k doménám. Pak jsem udělal, pak vlastně jsem kupal domény, tak třeba stará doména, někdo ji neobnoví z nějakých důvodů. A já jsem vždycky kouknul, co na ní bylo. A když to bylo zajímavý, tak jsem koupil tu doménu za babku, za babku, jo. A obnovil jsem ten obsah, co tam byl z toho, no, Web archiv, web trvá, archiv, ty, v web jestli... jsem to, zase jsem měl kluk mi naprogramoval na to skript. já jsem to pak to akorát ručně, jako doděláš, třeba někdy nesedí nějaký odkazy nebo to. No a dával jsem tam reklamu a takhle jsem se dostal asi na 3000 dolarů za měsíc za chvíli a pak mě to Google skrouhnul, protože copyright infringement, pár lidí si stěžovalo, takže mě to Google skrouhnul a zakázal a zrušil účet. Ale to už jsem dělal domény a už jsem zjistil, že existuje type in traffic a existují pomůcky, jak ten trafik zjistíš a tak dál a tak dál. A to se bavíme o tom, že už si to dělal z Čech, teda to si nedělal z Číny. Ne, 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 z Číny. To, to ještě já jsem, z Číny. Já jsem v Číně žil až do roku 2014 a tohle je 2004. Aha, takže ty jsi tam dalších deset let žil v Číně a řešil si ty domény. Protože v tom filmu to totiž proběhne takže ty jsi do internetové kavárny no, a potkáš no, tam nějakého no, no, společníka. No. JT v kavárně je Honza Barta, JB, mm -hmm. ale bylo to všechno jinak. Aha. Potkal jsem ho v Americe v roce 2007 a vlastně a on měl super nápad. Myslím, že se přišel s tím nápadem, no párkrát jsme se dvakrát jsme se asi potkali v Americe, ožrali jsme se, já jsem mu říkal o sobě, on, Musí, to musíme natočit film. <laughs> Takže to je jeho nápad, že to se je To je jeho nápad, film. no jasně, to je nápad Tom <laughs> Zibarty, A já jsem řekl, v žádném případě, já nechci, aby někdo vů, vůbec věděl, že existuji, <laughs> A pak, si, a pak, jsem vlastně byl v Čechách, třeba 20 jsem si tady pronajmul byt, protože se mi narodilo dítě teda s jednou paní, tak jako abych tady byl častěji. A celou tu dobu, taky celou tu dobu od toho mládí se mi postupně zhoršovala bipolární porucha, ale já jsem nevěděl, jakoby, co to je. Jo? Takže jsem měl třeba, když jsem, tě, kdy, když jsem v takzvaný mány, tak jsem prostě si psal furt nápady, já jsem měl všude nějaký nápady. Jo? Dobře, každopádně k těm doménám teda. Takže, okay. takže v Číně pot, potkal si Honzu Bártu. Ale já už jsem dělal domény. To, to už si dělal domény, to už, měl jsem dělal, už jsem dělal, Už jsem měl velmi rozjetý biznis uh -huh. a já jsem vlastně dělal, dělal jsem to, to hlavní gro bylo, že jsem kupoval domény, co expirovaly v aukcích. To je dodneška něco, co dělám, co umím, co mi jde, čemu rozumím nejvíc. A Honza Bárta tenkrát přišel a znal nějaký, antivirus měl nějaký plugin v browseru nebo v něčem. Zkrátka, když někdo napsal uh, adresu do, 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 do browseru, která neexistovala, tak oni si to zalegovali, tzv. NXD. Mm. A NXD je strašně moc z různých důvodů. A většinou jsou to, je to rabiž data. Jo. Většinou jenom 1% je z browseru a ty nevíš, který je to 1%. Jo. Ale tohle byl čistý browser. Velmi cený data. A on původně říkal, hele, mám tyhle data, já tě prodám za 400 000 dolarů. A já říkám, hele, já nemám rád tenhle risk, můžem když tak, já to když tak, můžem to rozjet spolu, já to zafinancuju, já to budu dělat, ale ty mi ty data dáš do toho zadarmo. Tak jo, a teďka jsem to zrovna na, u sebe na Twitteru, na Twitteru jsem to počítal, že ve finále, když to, než to pak skončilo, ono to pak skončilo, protože lidi na to postupně začali přijít, prostě na to přijdeš a za, začli si stěžovat, že vlastně je trakuje ten antivirus, No ale za, za ty, já nevím, jak jsme to dělali, rok, rok a čtvrt, tak já jsem viděl asi 3 miliony dolarů a Honza tak pět, no. To, to se vyplatilo. No a kdy, kdybych koupil těch 400, za 400 tisíc dolarů ty data, tak bych na tom byl líp, ale to je jedno, nelitu toho, jako, tak, toho. Takže ty domény jste teda dělali spolu, ty byl... Já jsem si dělal to svoje, plus hmm. tohle bylo ještě něco navíc. Pak, pak hmm. jsem dělal třeba, existovalo takový tool, Overture, jestli Overture, nevím, jak se to, to... Hmm a to bylo vlastně Yahoo, Yahoo jako první, nebo Overture, pak je koupil Yahoo, jako první dělalo kontextovou reklamu, až potom to vokopíroval Google. Yahoo bylo první, koupilo firmu, firmu Overture a vlastně a dostávali, to znamená na Yahoo, když někdo hledal doménu.com, tak oni to logovali. Jo? takže ty si třeba hledal, kolik lidí hledá boty, tak ti vyšlo třeba 3 miliony 500 tisíc. A kolik lidí hledá boty.com, a vyjelo ti třeba 3500, jo, nějaký číslo, to se to pak šlo převádět, to si každý vytvořil svoje, kolik, jakou to má cenu, kolika násobek tohohle čísla. Jo. Dodneš, já mám do dneška, tu overture už neexistuje, já nevím, kde to zrušili, 29. Ale tenkrát jsem si udělal komplet kom, co byl zaregistrovaný, jsem si u, nechal udělat. Do dneška tuhle databázi mám a trošku mi ještě furt pomáhá a jsou to vlastně 14-15 let starý data. Jo. Um. Ještě jenom, abychom to vysvětlili posluchačům, který, nebo divákům, který nejsou úplně technicky zkušený, tak dejme tomu, co jsem pochopil, jak to děláš. Nebo jeden, jedna z částí toho biznesu, je, že chce jít třeba na Twitter, akorát máš doménu Twitter s jedním T a skočí na tebe reklama, na ani kliknou a ty máš nějaký peníze. Já, to jsem dělával dřív, dřív jsem se soustředil jenom na to, ale dneska tohle dělám jenom výjimečně, když se uh -huh. mi to jako na mané, ale za tyhle domény už vydělávají většinou strašně málo. Uh -huh protože Google je nemonetizuje a každý se bojí, takže jediný, kdo kupuje trafik, jsou takový ty pochybný, pochybný, kupující trafiku. Jasně, takový nějaký inzerenti, který ti ale zase málo. No, tak. Takže, takže tyhle domény už stejně vydělávají málo, až na výjimky. Mám jich už strašně málo, kupuju je strašně málo, spíš něom, že se mi tam na malou, ale kupuju eh, domény, které prostě nejsou. Hele, dneska je trademark úplně na všechno, jo. Takže se tomu nevyhneš, ale už prostě poznáš, co je obhajitelný, co ne. Já si udorpl řízení na doménu, kde to považuji za obhajitelný. Jednou jsem se najmul právníka, řekl si o 12 tisíc euro. Mále mi to prosral. Vyhrál to jenom, že to bylo neprohratelný. Jo. Od té doby se zastupuju sám. Z šesti jsem pět vyhrál. Jo. No. Takže když beru po 12 tisících euroch, tak jsem viděl. A většinou tu odpověď dám. Píšu tak dva dny, ale z toho jako většinu času přemýšlím, zapíšu si a pak dám dohromady tu odpověď. Myslím. Základ u odpovědi je, to jsou normální soudci, ty myslí jako soudci a jak myslí americký nebo možná i český soudce je, na všechno potřebuje bumášku, to znamená, ty dáš tvrzení a dáš mu bumášku, dáš mu print screen, normální člověk by řekl, to je blbost, ne, dej mu tolik, ty, tolik papírů a on bude spokojený. Hm. Jo, na, na jakýkoliv tvrzení udělí print screen něčeho. Zde, prosím, tady Jsme příloha 1, příloha 2, příloha 174. Jo. Uh, v tom filmu pak padá, padají nějaké částky, jakože kolik to vydělá. To vládání, jsou nesmyslý, že? Měsíčně, tak to každý, a, a, ty třeba víš, kolik ti to vydělalo, ten doménový biznis? <coughs> vím, vím, takhle, řeknu, nebudu mluvit o současnosti, ale budu mluvit o minulosti, která není až tak daleka. Já jsem vlastně do roku 2014 nebyl vůbec daňový rezident v Čechách. A v té době to třeba mi chodilo 500-600 tisíc dolarů na účet měsíčně. Mm -hmm. Z toho jsem nějaký domény koupil, něco poplatil, ale hlavně já jsem byl vlastně strašný, strašná držgrešle. Minimálně do doby, než jsem potkal ho a který řekl, hele, ty vyděláváš ale strašný peníze, víš, víš o tom? Já říkám, já nevím, mě to nepřijde, no, ale jako strašná držgrešle jsem byl. A tedy ten Honza Bár to tě nějak ovlivnil tím, co ti jako radil, jak máš žít? Nebo? No, pak mě, <laughs> pak, a já říkám, ty No jo, on má vlastně pravdu, teď já vydělávám strašný peníze. No tak tak jsem... Promiň, že to skáčem, ty stále o 700 tisíc dolarů, říkáš měsíčně. No ale já nevím, něco, já nevím, kolik z toho byl čistý zisk, mě nikdy nezajímal čistý zisk, protože já jsem všechny prachy utratil za nové domény, prostě jsem neutratil to za sebe. Nakoupil jsem domény, poplatil jsem všechno, hmm. a něco mi zbylo, něco jsem utratil. A to se vůbec že ti ta chodí, to vyděláváš více jak milion Je, říkám měsíčně. Říkám ti třeba, řík, řík, no jasně, vyděláváš několik milionů měsíčně, že jo. Jasně. No, to byla. Teďka už je to horší a nebudu se vyjadřovat. Teď, teď, ale můžu ti říct, v minulosti, s si můžeš nějak extrapolovat současnost. Jo, jo, Takže te, dejme tomu, že byl schopný vydělávat třeba i stovky milionů korun, že s tím byl schopný vydělat, třeba s no jmenami. Třeba, třeba 100 milionů ročně to vydělalo. Stov, stovku, ne stovky, ale sto. Jasně. Pro mě ti skočil trošku do řeči s tím Honzou Bártově že ti říkal, že si to máš užívat, ty peníze, když to No, děláváš. a já jsem, <laughs> hele, moje manželka se mi směje, ale já jsem jí třeba vyprávěl, jak když jsem byl na základce, mě nikdy nenapadlo jít, na fo, že můžu jít na fotbal. Uhum. A pak spolužák říkal, já jdu na fotbal, a to se může jít, nebo vůbec mě to nenapadlo. <laughs> jo, jo. jo, A to se musí jít drahý, ne? Ne, to stálo asi 8 korun lístek. A pak jsem přišel si pamatovat na Spartu, ty vole, ten zelený trávník, my jsme doma měli jenom černobílou televizi a ten řev, ty vole. Ty vole mě nikdy nenapadlo, že můžu jít na fotbal, dokud mi to neřek. Prostě mě to nenapadlo. A stejně tak mi nenapadlo, vole, že si můžu užívat, dokud mi to neřek za Barta. Já vím, že to zní absurdně. Jo. Ale pak jsem třeba v Čechách jsem bydlel v Kempinském, tam, tam mě znali všichni. Tam mě znali opravdu, v těch se to jinak. Jo. Ale tam prostě, co mi, jako co jsem tam dělal třeba, na baru jsem tam často sedával a třeba si pamatuju, já jsem jako hodně pil. Třeba vím, že jsem, že, že třeba na pokoj jenom za přinesení šampáně a tisíc korun. Mm -hmm. Takže tam podle mě losovali, kdo mě ho tentokrát přinese, protože jsem jich objednával třeba 5-6 za noc, jo. <laughs> okay. Takže od té doby, co mě Barta řekl, že vlastně, že vydělávám hodně, tak jsem řekl, tak jo. Vy <laughs> jste ještě s Honzou Bartou řešili nějaký jiný biznis, kromě těch domen? Mm. Co máš na mysli? Jestli jste dělali něco Ne, ne, jsme nic jiného, jsme nic Takže to bylo jedině domény, protože ono to v tom filmu tak jako vyplývá, že jste se potkali, dělali jste domény a vsadili jste se o Porsche, který jsem mu pak koupil, což asi je Ale zbytečně, já si myslím, že ta léta byla zajímavější, než to, co si tam vymysleli. Doteďka nechápu, doteďka mi nikdo nevysvětlil, proč to takhle úplně si tam navymýšleli kraviny. Ale když se koukneš na to, co ti přinesly peníze, protože ty jsi říkal, že ti Honza Barta musel říct: Začni si užívat život, tak ti přinesly nějaké, asi nějaké pozitivní věci, asi si mohl užívat, že cítíš nějakou svobodu a tak dále. A přineslo ti to i negativní věci? Ne. Nepřineslo, nepřineslo, mě, nepřineslo mě to negativní věci. Mm -hmm. Mě baví ty lidi, jako třeba a za peníze si štěstí nekoupíš. To jako, koupíš si toho za peníze. A to štěstí je hlavně nějaký stav mozku, že jo. A nej nejlepší je samozřejmě dostat se do stavu, kdy nic nechceš. Pak budeš šťastný, ale bohužel to nejde. Pořád něco chceš. Minimálně se chceš najíst, napít a vyčůrat. Že jo? To jsou takové základy. Ale furtit v té hlavě něco, oh, já bych chtěl tohle, chce ty je mi zima. Furt, něco chceme. A to jsou ty jako vlastně primordiální chtíče a pak jako chtění, ne chtíče, chtění. No a pak máš a, že jo, sex, jasně, ale pak máš, já chci tohle auto a tohle, tohle. A to jsou jako takový už zbytnosti, ale, ale je takhle, jedno, já to jsem říkal třeba ukaz mi. mě na to mít peníze nejvíc baví to, že si něco můžu koupit. Ne, že si to koupíš. Ne, že si to koupí, že si to můžu koupit, to je na tom to nejlepší. To mám hodně podobně, no. já že na něco mám peníze, co jsem třeba dřív chtěl a teďka už to vlastně koupit ani nechci, no. protože mě to, ne, mě to ani neudělalo zase takovou radost. No. no. Hmm. Hle, ještě zpátky k těm doménám, protože co jsem četl, tak ty se registroval desítky tisíc domén třeba? No jeli jsme, ne, no, jeli jsme, počkej, když bylo, hele, třeba jsme udělali, to počkej, já se musím dát, protože byla akce u Verisignu, takhle, my jsme s tím Honzou registrovali domény v době, kdy šlo ještě, když se do pěti dnů, to znamená, ty si zaplatil Verisignu 8 dolarů za doménu, nebo kolem 6 dolarů v té době, 6 dolarů za doménu, když si ji do pěti dnů smazal, tak ti Verisign vrátil těch 6 dolarů. Jo, to bylo, takže třeba, co já, já znám kluky v té době legendy, které registrovali takhle 600 milionů domén. 600 milionů kom domén. Kom, Com.net.org dělali. Jo, naprostý legendy v té době. Naprostý legendy. No ale tam musí probíhat přece nějaká automatizace, to neděláš ručně, ano, bys to, odklikal by, jako domény, bychom, ne? Já jsem dělal hodně věcí ručně, Aha. ale tak, protože jsme dělali malý, objed, uh, malý objemy, jo. Ale furt jsem dostal od toho Honzi prostě každý den nějaký čísla. Ty jsem projel, se zradil od největšího, proškrtal tam ty očividné nesmysly. Jenomže víš, co je očividný nesmysl? Mohl být třeba spam trafik, který byl velmi výnosný. Takže třeba nějaká doména 7X řekneš, to je kravina ale on to je pozůstatek nějaký spamový kampaně, která ještě jede měsíce třeba. Jo, že to odkazuje furt na ten, na ten web. Takže ta, ta ti je schopná vydělat stovky dolarů ještě, jo. Hmm. I když oni už tu doménu smazali, jedou, si, jedou doménu, ale ale to by to furt ještě ten reziduální trafik vydělal dost. Jasně. Um, přemýšlím, jestli to ten biznis právě nejde do kopru, víš, protože lidi používají hodně sociální sítě a třeba ten Google search, že ho přichází AI, který není ta nahledání AI a tak, ale myslíš si, že ten biznis jde do prčí? Ale mě to AI, story, ale mně to připadá jako, že se kolem toho dělá moc velký teatr, že to je naprosto přeseněný. Dobrý, ty si s někým povídáš, ale ty si nepovídáš s AI, ty si povídáš s nějakým algoritmem, který ti kopíruje úplně odpovědi někoho jiného to AI nic nevymýšlí, ono to jenom dává dohromady. Já vím, že takhle funguje i lidský mozek. Ale to AI mi připadne ještě furt docela tupý, možná se pletu, ale myslím si, že, že to je něco jako se samoředitelnými autama před deseti lety, taky tenkrát. Jo, za deset let už budou všechny auta jezdit sami. Podle mě ještě za třicet let nebudou jezdit všechny auta sami. To je dost pravděpodobný, no, že, že to možná přeceňujeme. Te, teď jako short term to přeceňujeme, ale long term to možná podceňujeme. Jasně, to... no, ne, ne nepodceňujeme, tak si dovedeme představit, co to bude. A záleží, jaký dáš tomu AI pravomace. že jo? Když hmm. dáš AI pravomoc uh, vystřelit raketu, tak si debil. Hmm. To, k tomu nemůže dojít, že jo? To, kdo by to udělal. Um, ještě k těm doménám vlastně se nějaký zajímavý kousky. Já jsem... Vlastně, vlastně. A, a šed... ještě vlastní? Šed... Vla... Já mám furt, o, teď já jsem utratil, já nevím, třeba 10 milionů dolarů za domény. Uh, ty jsi prodával uh, pre i Babišovi nějakou doménu? Babišovi jsem prodal, no, koupil jsem, a to bylo nám, měl jsem Facebook, trval jsem, já teďka už používám jenom Twitter, z Denek 72, kdyby někdo chtěl. <laughs> ne, já potřebuji, já mám rád, když jako si s těma lidma povídám. Uh -huh. A, no a teď na, na Facebooku někdo, hele, mám dnes CZ 650 tisíc. OK, to, to, je dobrý. Tak jsem to koupil a pak jsem tenkrát, eh, Motejlek motýlek mě dal tenkrát kontakt na soukupa, to je prostě, před, předplatný motelka je nejlepší v tom, že máš přístup k jeho kontaktům. No. To je prostě na tom, já, já to jako zajímavý čtení, baví mě to si tam občas zajít, ale minimálně dvakrát mě dal na někoho kontakt, koho jsem potřeboval. Ten, tenkrát mě dal kontakt na soukupa, a pak soukup Babiš a ještě někdo se myslel. Takže setkal jsem se se soukupem, Ně někomu jsem napsal snad e-mail, to už nevím, vlastně koho jsem myslel. Byli tři potenciální kupci pro mě, myslím někdo z Primy. A ty myslíš Soukupa z toho, co vlastní TV Barandov? Barandov, jasně, jo, jo. jasně. Jo, s tím jsem se i sešel, on řekl, možná já si to rozmyslím, teď jedu na dovolenou, za 14 dní se vozvu. Nevozval se a vozvala se nějaká právnická firma, tak jsem řekl, cena je 2,5 milionu, OK. A tak kam to máme poslat? Já jsem řekl plus DPH. Aha, tak moment, jo, už to máme. A byli, ale já jsem věděl, že to je právnická firma od Babiše, že jo. Protože pokud používá stejnou právnickou firmu, tak a je to jeden z mála potenciálních kupců, tak a samozřejmě to do dneška, dnes CZ je přesně, nebo dneska tam je možná nákup předplatného nebo něco takového. Vím, že to je něco pod Mafrou, jsem myslím koukal. No, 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 určitě, určitě to je. Hmm. Uh, a měl jsi Twitter ještě, že jo, myslím. Tweet, co, měl jsem, jo, Twitter, no jasně, a měl jsem Twitter s jedním T, myslím, nebo bez E, nebo něco To je ho. geniální úplně. <laughs> tak hele, kluci, kteří s tím začali, jenom hele, já jsem třeba 2004 jsem začal a všichni, to už je pozdě, jenom že nebylo pozdě, bylo právě ta správná doba začít, protože začal Google for domains do té doby nebylo moc, jak, to, jako, jak, ty domény monetizovat za hodně. A najednou se do toho začal montovat Google a platil prémiový prostě ceny. Jednu dobu ze zisku Google z reklamy domény dělali 12%. 12%. No. Pak to postupně začal holit a vznikly jiné platformy a jiné prodeje, to bychom mohli povídat ještě dlouho, ale já jsem právě v tom přišel v tu dobu, kdy začaly vlastně na jaře 2004 vzniklo Google for Domains a já jsem začal na podzem 2004, kdy to ještě neplatilo tolik, ale už se to rozjelo. A tam vlastně ten vrchol byl třeba 2,7, ne možná ještě 2,10. Ještě 20 to vydělávalo jako neskutečný peníze. To je napsaný pozor na checkmate mena, jak se podniká na kokainu. Není důležitý, jak se mluví, ale hlavně, že se mluví. Jak jsi na tom třeba s kryptoměnama? Koupil jsem kdysi 30 bitcoinů po 100 dolarech a všichni ty vlastně, že byl, to je bublina. Myslíš si, že jsi byl v životě nepoctivý? Jo. Tenkrát jsem najmul Ivetu Bartošovou, to byla ohromná jízda bulvární. Jsi zakladatel takzvaného fekálního marketingu. A za 50 tisíc jsem zavalil celou republiku reklama na babovřesky. Patály s hotovostí a buzerací ze strany bank. Krát platím všude v hotovosti, takže jsem si vybral peníze, ale milion, milion vám myslím, nic extrémního a opravdu to bylo na tohle. A já říkám, to je pro osobní spotřebu. Z mého pohledu si zažil hrozně moc jako těžkých věcí. Vymáháš dluhu a tak, takže frajeri přišli druhý den, ve třech, já, eh, bylo, přineste mi asi tak čtyři láhve vína. Je úplně legendární Kazmova one man show, ty jsi tam přišel a podpaloval si tam peníze, a... šňupal si tam koks a ještě jsi tam nějaký zbraně. To bylo jako nepředstavitelné, co jsme dělali za věci.